Ahoj děti, jsme na straně Ž2 a pouštíme se již do třetího cvičení. Zde je zadání a počkám si, až ho přečtete na hlas. Přečti a vybarvi míček. Číst budeme tyto věty a na vybarvování míčku se připravíme tímto interaktivním cvičením. Tak přečtěte si větu. A který obrázek k tomu patří? Pastelku nahoru. Čenda si maže liže. Jedeme dál. Brázek. Kačka si maže, ale ne lyže, ale rohlíky. Modrá pastelka, Žaneta váže růže. Růžena také váže, ale mašle. Tak já si myslím, že jste připraveni a můžete si přerušit video a vyřešit toto cvičení. Dejte se do práce. A jdeme porovnávat. Tak nejdříve si přečtu větu. Čenda si maže liže. Zelený míček k tomuhle. Modrý míček, kačka si maže rohlíky. Takže se modrý míček, maže, maže. No, stejné slovo, a jednou můžeme mazat liže, po druhé můžeme mazat rohlíky, ale vy určitě přijdete na to, co všechno se dá ještě mazat. Červený míček, růžena, vážema. Šle, takže červený k červeným mašlím, ano. A žlutý míček, Žaneta, váže růže. Takže takhle. Výborně. Tak ještě si vezmu řešení. Trošku ho zmenším. Podíváme se. Žlutá, červená, zelená, modrá, to máme. Dobře, a já bych ještě přidal jednu věc. Hele, jak se jmenuje tahle ta dívka? Žaneta, tak já si to tam dopíšu. Tato dívka se jmenuje Růžena. R -u -ž -e. Růžena. A tohle je. Děkuji za nápovědu. Čenda. A poslední... Tady z těch dětí je kačka, co jsem nenapsal, ale už píši její jméno. Výborně. Takže jsme si pohráli trošku se slovy. Maže, co všechno se dá mazat, ale také, co všechno se dá vázat.